Ale my jsme si možná neřekli, je vidět na monitoru, že naši diváci jsou opravdu štědří a myslí na vás. Musíme jim asi říci, v čem vám vlastně pomáhají, na co ty peníze potřebujete. No, ty peníze potřebujeme na rekonstrukci a obnovu novopatského kláštera, který se nám po dlouhé době podařilo získat. A chtěli bychom tam vybudovat takové zázemí pro lidi s různým postižením. Tady v této budově, kde se nacházíme a co teďka vidíte na obrazovkách, tam bychom chtěli vytvořit pro těžce tělesně postižené lidičky chráněné bydlení. Máme pocit, že by tam mohli třeba žít i lidé, kteří jsou uvázaní na lůžko. Chtěli bychom, aby každý člověk měl svoji asistenci. Máme pocit, že by bylo dobré, aby i dole bylo společenské zázemí pro všechny lidi, aby tam byla třeba galerie, aby tam byla kavárna. No a v té další budově, bývalé hospodářské budovy, kterou vidíte na obrázku, tam bychom chtěli udělat další chráněnou dílnu. Čeká nás tam taky nová kotelna, která je vlastně úplně v dezolátním stavu a už nefunguje několik let. Po té kotelně by měla následovat taky prodejna výrobků z našich chráněných dílen a případně půjčovna kompenzačních pomůcek. Dále bychom tam chtěli udělat administrativní zázemí pro naše sdružení, no pak nějaké ty sklady a ještě nás určitě napadne spousta mnoho dalších věcí. Měla by tam být vlastně i rehabilitace pro naše klienty, protože pomůcky už máme a tak si myslíme, že by v tomto centru našli aspoň možnost si zacvičit. No, je vidět, že před vámi leží opravdu mimořádně velký úkol. Jste úžasná dvojice, plná energie, která by asi mohla rozdávat i těm, kteří dost nemají. A vy jste dokázali zvládnout vlastní osud, přestavět vlastní dům. Zrekonstruovali jste také zrušenou mateřskou školku a v ní jsou dnes chráněné dílny. Ano, máme zde chráněnou dílnu, ale začátky byly takový těžší. Byly vlastně tam pouze zdi, pár stolů, pár židlí a pár rukou, který by chtěli pracovat. Takže neměli jsme ani materiál, s kterým bychom vlastně začínali. Začínali jsme s novinovým papírem, který nám přivezli děti ze škol. Měli jsme kartonový papír, který jsme dostali, pár stuh a z toho se vlastně začaly dělat takové dárečky pro potěšení a pro radost. No, ale k dnešnímu dni, vlastně za rok, máme kapacitu dílen naplněnou. Lidé k nám jezdí až 30 km denně. Máme tam lidé s různým druhem postižení, máme tam nevidomí lidé, vozíčkáři, mentálně postižené a myslím si, že je to výborná parta. Vy jste tím pomohli velkému počtu lidí, kteří by jinak asi zůstali opuštěni někde doma. Vy jste původně, když jsme si povídali, říkali, že jste nejdřív scháněli ty dušičky, abyste jim vysvětlili, že se mohou o sebe také začít starat a takových příběhů asi máte dost? No, teď mi zrovna jeden napadá takový příběh. Když jsme začínali se stavbou a s rekonstrukcí té mateřské školky, tak okolo šel jeden soused, jmenuje se pan Luboš, a ten přes své postižení celý život nemohl najít práci. A když jsme mu vyprávěli, co tam budeme budovat a co tam budeme dělat, tak se začal ptát a každý den ráno přišel, sednul si tam na kraj plotu, a do večera tam čekal a furt se ptal, kdy tam bude moct přijít, co se tam bude dělat. No a po těch zhruba dvou měsících byl vlastně jeden z našich prvních zaměstnanců a myslím si, že u nás šťastný. A vy jste říkal ještě jednu historku s ním, jak jste ho přiváděli do života. Nevím, jestli tady můžu prozradit, ale jednou také večer, když jsme končili, tak jsme mu říkali, Luboši, dneska se nám něco podařilo, tak vždycky jsme si dali jedno pivko, když něco významného, třeba překlady nebo dveře, zase jsme zazdili. A Luboš říkal, že ne, že pije jen čaj a že musí být pravidelně v nějakým čase doma v posteli a už moc nezbývalo, asi půl hodinka. Tak jsme ho teda přemluvili, ať teda jde s náma. No a Luboš na to mě říkal, jestli by si se mnou mohl tykat. A já jsem mu říkal, dobře, tak když se mnou půjdeš a dáš si se mnou pivo, tak si budem tykat. Takže on šel a jako chlap si poprvé v hospodě objednal své první pivo. Tak ale jinak samozřejmě zůstáváte u čaje. A mohou vám naši diváci pomoci ještě jinak než penězi? Určitě můžou pomoct i jinak, například materiálem, protože například nám jedna firma posílá odřezky z látek a naši klienti z toho tkají nádherná
nádherné takové látky. Další firma nám třeba posílá zbytky pentlí a my z toho děláme nádherné mašle na tašky pro butiky. A potřebujeme pomoci hlavně s materiálem, protože si někdo představí, když se třeba staví dům nebo opravuje, co to je hrozného materiálu a takový areál nemocnice, to je vlastně jako kdyby se stalo 20 budov najednou. Takže kdyby nám mohli lidi pomoct, teďka akutně scháníme železo na strop, košický plechy a železo do betonu a klempířský nůžky pro vybavení dílny. Je to hodně moc a celý ten seznam máme na internetových stránkách a jejich adresa je www.zbb.cz a ve složce, co potřebujeme, každý najde to, co by mu vyhovovalo a s čím by nám mohl pomoct. A moc za to děkujeme. Vy zkrátka potřebujete úplně všechno. No zase ne. A my se teď podíváme do chráněné dílny. Tak teď se nacházíme v keramické vaší dílně. Přesně tak, tohle je keramická dílna, která je teď čerstvě otevřená 14 dnů, protože máme hodně klientů, kteří mají zájem o práci v chráněných dílnách. Je tady krásné světlo a lidi tady dělají nádherné výrobky. No já právě to obdivuju, to jsou takové krásné. Jsou to vlastně věci všechno z hlíny, jak z bílý, tak z červený, nebo to míchají i různě dohromady. Teď hodně využíváme podzimu přírodnin, kdy vlastně listy vykyskávají do hlíny a dělají z toho takovýhle misky. Tétě, můžu vás na chvilku vyrušit? Ano. Vás tady hrozně chválili, že jste úžasně šikovný. Například tohle je vaše dílo, to je taková nádhera. Tohle všechno vy umíte? Ano. A jak jste se to naučil? Já piju Liberty. Jezinku u čas, tam je chráněná dílna. Můžu se zeptat, co vy to děláte? Já vystříhávám různé druhy listů, které se pak lepí tady takhle na flašky. Aha. Vypadá to velice pěkně, protože to ani nevypadá, že to je ubrousek. Dobrý den, Iveto, co tohle to bude? Stříhám monitánku do poštářku. Aha, takže tím vycpáváte a vyrábíte polštářky. Polštářky. Dobrý den, Luboši, můžu? Vy jste tady jedinej mužskej v tom kolektivu. Co vy tady děláte? Stříhám vymáně na viny, na ruční papír. No. A co z toho bude? A pak se to namočí a vymáně vrtačkou se to rozmixuje. Na ruční papír? Na ruční papír. Aha. Tady se pletou nějaký košíky? No, ne, tohle budou podložky, podhrnečky, čtyři jako souprava, jo? Menší čtyři podhrnečky, větší, ten tady zrovna zatěžuju teda, aby byl rovný. Mm-hmm. Takže to je třeba pod konvici nebo tak. A nebo pak z toho tady pak ještě, tady mám teda, tu jsou některý hotový, takhle jo, nebo pak se oplítí lističky různý, pletou se různý věcičky z toho. A to je jaký materiál? To je pedik, to je vlastně opracovaný proutí. Aha. Takže ono se krásně namáčí, dá se barvit, jo, takže už to využíváme. Barví se to, že jo, pak mám tady mám přírodní, pak se teda různě kombinuje s tím barevným a dělá se z toho různé věci, jako i mističky, jo, říkám různý tácky a takové věci. A jak jste tady dlouho? No, já v lednu to bude rok. Spokojená? Určitě. Já jsem byla 10 let doma, takže po 10 letech jsem šla do práce, takže jo, bezvadný. A jinak by ta práce nebyla, kdyby nebyla tady? No, já jsem úplně nevidící, tak byl to asi problém. Já se nemohla práci znát, ani když jsem ještě trošku viděla, takže to jako bylo problematický, no a teď teda se mě podařilo udělat si kurz, pak se tady založila dílna, takže to bylo bezvadný, že jsem mohla nastoupit. S vámi by se tak krásně povídalo a je s vámi moc dobře, ale bohužel náš čas uběhl a musíme se rozloučit, tak vás prosím o to závěrečné slovo. Ano. Chtěla bych popřát všem lidem, kteří se dívali na tento adventní koncert, krásné Vánoce, hodně štěstí, hodně radosti. Hodně zdravíčka a jenom teď mě napadá taková myšlenka, že když jsem tenkrát šla od manžela z nemocnice, připadla jsem si strašně sama a já bych byla moc ráda, kdyby tyhle ty příspěvky od vás sloužily k tomu, až to centrum bude hotové, aby až tam člověk přijde, aby potřeboval pomoc, aby už nebyl nikdy sám. Děkuji moc. Já bych chtěl moc a moc poděkovat všem, kteří nám pomohli hlavně v našich začátcích. Všem, kteří se rozhodli nám pomoci dnes a všem, kteří se rozhodnou pomoci nám i v budoucnu. A chtěl bych každého, kdo bude mít zájem, aby se k nám pozvat, aby se k nám přijel podívat, k čemu a jak a pro koho tyto dary slouží a budou pomáhat. A dál bych chtěl poděkovat pořadatelům tohoto koncertu a chtěl bych všem přát hezký večer a hezké svátky. Děkujeme.